A vypadni, dělej, vypadni, nebo zažiješ. Zdravím. Vypál, okamžitě běž, běž do piče běž, nebo tě rozbiju hubu, makej, ty, pičo jedna, běž, pryč kurva, nechci se naštrat popela, makej, běž blbečku, běž, ty taky pičo, jdu žrat, pro všechny ten nejsem. Pro tracker, čus. Já mám takový čus za život kabát malý. Pane čus, to, že si s váma bavím jako s kamarem, neznamená, že zase jako budete na mě takové, jo? Přece tu poročickou hodnost nenosím jen tak z prdele. Dobrý den, přeju. Ruce, ty ruce, to je přepadení. Ne, srandujem. Ako vám pomôžem? Rost, kurva. Borci, oba dva stůjte. Halo, borci. Oba dva. Stát. Takže... Ale nekolat. Ano. Takže oba dva sklidněte se, nebo to budu řešit s kováčem. Se to šíří v tom podkroví. Ale ne. Stroby hned hasiť. Se zase jako hrdica pod dom, ale už v pohodě. Happy nation, living happy nation. Co? Neprcejte tam! Co? A kurva! Neprcej ten dům! Však chodíš na terapie! To ti nepomáhá! Boh stvoril teba, aby si robil správne veci, čo aj robíš, prosím ťa, pro naše mesto. Tak vás poprosím, aby se prosím... Mně se ten rebrík nepáčí, jde na druhou stranu. Pojďte dole. Tak ideme zase na druhou stranu. Strašně trolí. Majú hasiči veľkú trpezlivosť? Ja ti poviem, ak sa volá ten výsledček, v podstate ťa na ňom naladí, pokiaľ on tu naskočí. Ani veľmi nie, keď takto tu budete, musíte tu byť. Pane, on to jdu takhle. Aj, takže môžeme zmeniť strany. Pane, přeznete. Ne, taserem musím jít, sejmi ho taserem. Ne, taserem, ne, dokud běží tady. A tu máte ešte jednu trampolínu. Prosím vás, pan opět změnil stranu. Ale neviem. Rozmýšľam, ešte mi dajte 2 minútky. Dobré, schoďo. Som doma. A zhoď to do presne tam, kde ich je viac, lebo ja už viac nemôžem rozložiť. No, ale ja nemôžem. Nemôžem ešte 3, akože. No, daj sem. Dolu, okej. Máme výjezd Lásová a já pomoc poslýchám. Možná jindy všechno vynahradím. Máme výjezd Lásová, zase sama půjdeš spát. Bez naší práce svět si neporadí.